kumulované technické zhodnocení tohoto majetku pro účely účetnictví. To občas někdo totiž nedomyslí ve vztahu k tomu technickému zhodnocení a řekne, jo, to já můžu teďka jako kumulovaně do 80 tisíc, to je prostě dobrý, bývalo 40, teď je 80. A vůbec se nedívá, co má ve své vnitřní účetní směrnici. Takže máme nějaký stroj za milion a na tom stroji se udělala nějaká technická změna, nějaká úprava a ta úprava stála 60 tisíc korun. Žádná jiná už se neudělala, charakterem je to technické zhodnocení. Daňově je to pod limitem, účetně je to ale nad limitem. To znamená, milá faktura, za 60 tisíc korun charakteru technického zhodnocení, třeba změna nějakých technických parametrů, nepatří do nákladů, jak by si možná někdo jako myslel, ale patří na 0,22, předtím to štrejchlo třeba 0,42, a účetně se jedná o vlastně zvýšení té ceny. Účetní odpisy se samozřejmě změní, budou stát zvýšené vstupní ceny, je to stroj za milion, takže účetní a daňové odpisy se samozřejmě nerovnají. Tady se bavíme jenom o tom navýšení o 60 tisíc korun. A teď váš daňový postup. Tak daňový postup za A, řeknete z hlediska zákona o daních z příjmu. Tady těch 60 je méně než 80. Ač bych mohla to dát daňově jednorázově do nákladu, tak to ale udělat nechci. Já můžu, a paragraf 33 to připouští, i to podlimitní, což daňově, to je podlimitní, účetně je nadlimitní. Daňově podlimitní technické zhodnocení se může pro účely vstupní ceny na příjmovce stát součástí ocenění, takže já nechám tu jednotnou vstupní cenu pro účetní i daňové odepisování 1 060 000 a budu pokračovat v nějakých těch svých účetních odpisech, kde změním teda nějaký odpisový plán a i v daňových odpisech ze zvýšené vstupní ceny, tak jestli rovnoměrně nebo zrychleně, prostě jedu v těch odlišných účetních a daňových odpisech. A nebo za B, řeknete, ne, my to máme tak, že musíme optimalizovat za každou myslitelnou cenu. Jako šéf je nekompromisní, když jde něco dá do nákladu, tak my to musíme udělat. Tak ne, že to přeúčtujete v účetnictví na 518. No to ani omylem. V účetnictví to zůstane. Ale pro účely daňové vy řeknete, já chci a můžu toto prohlásit za podlimitní technické zhodnocení optikou paragrafu 26 daňově. A podlimitní technické zhodnocení je co? Daňově uznatelný náklad. A já si pro něj nemůžu jít v účetnictví, ale v zákoně o daních z příjmu ano. Takže snížím základ daně na řádku 112 daňového přiznání o těch, to snížení, o těch 60 tisíc korun. Ale to je hezký, to je hezký, to bude daňově účinné. Ale ten následek z hlediska účetní vstupní ceny, účetního ocenění, budu samozřejmě na 1 060 000. Z hlediska daňové vstupní ceny, ale nebudu, to bych ten náklad měla dvakrát, tam jsem pořád na milionu.